To tyl. Zuzana na palietky. Aha, jak se máte? Kde máte ty mašiny? Kde máš mašinu? Mašina! Seděl na palietky! Točte to! Co je? Co je? Jasně, že? Vy jste fakt kamarádky teda, Veronika. Hlavně, že se spíš dovnitř, ale když se jdeš pro foťák, tak ti to vůbec nevadí. Půjdeme dneska na tu diskotéku. To diskopela, žalbena. Oni už jedou, počkej. Rozběhni se, dělej. No to bych jdeme na 3/4. Tati, máme chuť na mléko. Taťka dělá, že neslyší. Ty jsi zase naštvaný. Tati, ale my jsme nic neudělali. Proč se na nás zlobíš? Prostě jsou dny, kdy s ním nevycházíme, no. On nás asi nemá rád vůbec. To bylo moc tvrdé na začátek. Sakra, Tomáši. Sakra dopad. Takhle nedostaneš ani jedno pí. Ani jedno Fredě, jeden pí. No. Ani jeden píp. Počkej, tak netoč, čekáme na to, tak tréninku. Cože? Prasíka. Mi nedal chtěl tepákovou gumu, Davide. No neblázni. Počkejte, ale... Neumíš zatáčet. To nebaví. Já budu zatáčet. Já nahrávám, vy blbečci. Kráva, vole. To zale udělal ty. Ty jsi kráva.